Dobrý den, jsme rádi, že vás to vidíme v takovém počtu. A jakožto první skupinka jsme si pro vás připravili životní příběh paní Marie Dáňové. Konkrétně bychom se zaměřili na životní data, životní osud, cestu životem a současnou rodinu. Jako první bychom se zaměřili na životní data. Paní Marie Dáňová se narodila v Horních Raslavicích v okrese Velké Meziříčí v roce 1943. Její otec byl samostatný zemědělec. Ona s rodinou byli vystěhováni do obce Chyška v okrese Havlíčkův Brod a byli to takzvaní kulaci. V Chyšce žije dodnes s manželem. Velkomeziříčsko zasáhly v 50. letech nejpočetnější perzekuce. Když paní Marie Dáňová v Chyšce nastoupila na základní školu, stala se okamžitě terčem silně komunistických učitelů. Hlásila se na gymnázium v Havlíčkově Brodě, kam ji ovšem nepřijali. Nakonec byla však přijata na gymnázium ve Velkém Meziříčí. A i přesto, že střední školu úspěšně vystudovala, byla jí odebrána možnost studovat vysokou školu. S bratrem byli často neposlušný a dělali lumpárny. Když byla rodina vystěhována do Chyšky, nesměli navštěvovat rodinné příslušníky a ani žádné přátelé. Tato opatření naštěstí se později uvolnila a rodina mohla znova navštěvovat své známé a zvát se klidněji hosty. Paní Marie Dáňová si v Chyšce našla práci na místním výboru, kde dělala účetní. Tuto pozici ovšem později musela opustit, neboť se Chyška sjednotila s Úsobím. Jak jsem se již zmínila, paní Marie Dáňová žije s manželem Josefem. Spolu mají tři děti, všechny tři byly holky. Mají 8 vnoučat a 5 pravnoučat a na 6. čekají. A ještě než bychom skončili, tak bychom chtěli paní Marie Dáňové popřát k životnímu jubileu 80 let. A na závěr bychom chtěli poděkovat za vaši pozornost, poděkovat paní Dáňové, že nám s tímto projektem pomohla a doufáme, že se vám naše prezentace líbila.